Omluvila jsem se. Co ještě chceš? Vrbo, celý život si dělala všechno proto, abys mě ztrapnila. A upřímně, já jsem to akceptovala. Ale ne, když dojde na moji dceru. Dnešek měl být pro nás výjimečný. Byl výjimečný. Já nejsem tak do chvíli před hvězdným deštěm vybouchla. Já jsem nevybouchla, vrbolíno. Co se děje? Kde máš chrastítko? Měla jsem na dnešek svoje plány. Samozřejmě, že měla. Ty máš plán na všechno. Myslíš si, že když máš všechno tak srovnané, všichni okolo musí dělat to, co řekneš. Tak zaprvé, nikdy ti neříkám, co máš dělat. A i kdyby, ignorovala bys to a stejně bys to dělala po svém. Myslíš, že mě by se taková volnost nelíbila? Mami? A teto Vrbo? Co? Máme problém. Vrbo, co se to děje? Myslím, že teď už víme, co se stane, když nemá chrastítko. Víš co? Beru vinu na sebe, tohle je moje vina. Já jí zahodila chrastítko, celé to tvoje vina není. Díky bohu. Chceš si rozdělit 50 na 50, 60 na 40? Jak jsi říkala, chrastítko je na tebe. Musíme jí to chrastítko vrátit. Kde je? Vidím ho. Výborně, je daleko? Na tohle já stačím. Vážně tě tohle nebolí, Loci? Jsem v pohodě, jen si pospěš. Evžen s Lencem jsou tam dole. Teda, odtud je úžasný výhled. Připomíná mi to mystické útesy Gušombaj. Akorát nejsou tam... Brbo! No jasně, chrastítko. Mám ho! Plán B, že jo? Ty? No ahoj ty, podívejme na tebe, malý, roztomilý. Vaše výsosti, tudy, honem!